5000 ti vzali. Hello, No. How can I get into your garage? Stejně tam můžeme od 6 od rána, tady to vidíš teď. A jo. A tady ani nemůžeme být, to je prostě pro Euro 5. Wow, ty vole, jdem do Ksovíků, já jsem mi dal ručku, kámo. Ale jsme vůbec klidný. No ale furt, kámo, nám může přijít další. So we are fucked. Právě jsme na naší první zastávce, jsme někde v Německu. Do Amsterdamu nás čeká ještě asi 800 kilometrů. No, a je to ono, no. Já vám zatím ukážu kufr, Maťák už tamhle chčije. Je to docela naložený, možná se divíte proč, když jedeme tak na 4 dny. Tam jedeme za kámošem. Mamka mu měla dát tak 2 tašky. Kámo, přijel jsem tam, ty vole. Viděl jsem, přišel jsem do dveří. A prostě tam měla na zemi, prostě vidím 2 tašky dobrý. A pak koukám za ní, kámo, tam bylo dalších 7 tašek. Tak jsem naskládal plný kufr, tam by se nevešel snad už ani jeden kufr, vole. A ona ještě, a nemám dát náhodou Coca-Coli s sebou ještě Kájovi, a jo, asi ne, hele. Když jsme přijížděli do Německa, tak tam jsme projížděli přes celní kontrolu, jakoby, jak nezastavili nás, ale tam už ukázala dědem, tak jsem tam trošku rozjel, ale tam byl pak ještě radar. Takže doufáme, že nemáme pokutu. Možná naše první pokuta nastala tak ve 30. kilometru jízdy, no. Ještě nás čeká nějakých dobrých, podle navigace, 7-8 hodin cesty. Měli jsme tam přijet nějak kolem 11. Budeme se střídat po 2 hodinách řízení asi, aby jsme nevyšli z pozornosti. Zatím na to jsme vyjeli jako v úterý ve 2 hodiny, tak to nic vypadá v pohodě. Chtěli jsme si něco koupit, ale německý ceny asi nechceme testovat, takže jako správný Češi jsme si nakoupili už v Albertu v Česku. Jako doufáme, že nám vystačí celá nádrž aspoň do toho Nizozemska, ať jsme natankovali v Německu, protože tady to je fakt drahý. Takže jsme na další zastávce. Teďka si jdem sežrat nějaký šneky do... Pojďme bolej záda už to auto. Jako kámo, ty vole, máme docela spocený, jak nebyl. Jasno. Tenhle záchod. Bál by se tam mít to vychtat, nebo ne? Chej by se tam bude vysrat pod Ne, asi chej by to. Hodilo hovno v autě. Je to šneci z listového těsta. Vlastní výroba. Asi s párkem vevnitř a s mozzarellou. Takže jdeme na ně. Dobrota. Ale to je dobrý, no. Ten párek tomu dodává prostě ten šmrnc, ještě nás čeká nějakých 5,5 hodiny cesty. Přijímám. Ale přijde nám, že řidiči v Německu jsou jako mnohem ohleduplnější. Únavu ještě moc necítím, ale prostě po nějaký dlouhý době začneš jako ztrácet tu pozornost. A doufám, že na hranicích nezastaví, no. Dobře, já jsem zastavili kámo s 50 litrama piva vole v kufru. Ale testovali jsme to a můžeme mít až 110 litrů piva. Nezno. No kámo, a já si budu chtít umýt ruce, takže půjdeme průbnou záhody. Co si o tom myslíte? Na ten záchod, ne? Mě nezasereš auto, vole, když jsem uklízel. Kam jdem? Sem? Tady na vozíčka. Ale mi dá pro tebe, já jdu tam z pravé strany. No, vejdeš dovnitř, tady dostaneš baseballku. Ne, asi. No, jsi dobrý. Fuj, úplně to páchne. Fakt to? Jo. Tak tam asi Kámo, tak asi radši mi nalej. Jo, asi jo, no. To fakt jako nepřehádíme, tam to smrdělo jako příšerně. Tam se vysral pořádný kamionák. Ne asi. Co se tady stalo, kámo? Co, nic se nestalo. A jo, ne, tam jenom pravou kamion. Aha, počkej, ale to je? On couvá, kámo. Ty pičo, počkej, na couvá. Co dělá to? Kámo, co dělá? On to jde odcouvat na zpátek. Ta náma nic není, jo? Ne, radši couvnu, ať mě nenajebe ještě. Kdo se rozhodl, že odjede a pak si řekl, že se ještě vrátí, nebo co? No ne. Ještě jdu pospat aspoň na ty 3 hoďky, ale... jsem tam nechal hovno v zatáčce. Rest in peace, cause that's a old me. Got this taste on my tongue, I crave the glory. Gasoline in my veins, be the fuel through my pain. Oh, as we rise from the flames. Takže jsme tady na zastávce, už nás bývá jenom asi kolik to bylo kilometrů? 350 kilometrů. Takže už jenom, kolik to bylo, už jen 3 hoďky nás bývají. Jdeme tam tak na půlnoc, takže to vyjde tak akorát i z parkování, že budeme se platit za dnešek. Yes, ale už je to jako hardcore. První 3 hodiny byly dobrý, tyhle ty další 3 už byly hard a ty poslední 3 budou si myslíme nejhorší. No. Bude teďka řídit náš kameraman, my si odpočineme. Tak já jdu vyšťat, kluci. Oj, to je pro autobus. Tak ty jdeš vedle, ne? Že jsem vyjdu 2 autobusy do toho, nebo? Nevím, ale tohle je taky pro autobus. To třetí. Taky pro autobus, koko, tak to je. Ale počkej, Bus Passengers, kámo, to fakt můžeš jenom z autobusu sem. No tak my jsme tady.
My jsme vychcaný. A co jsi budu srát? Jdu si dát určitě Monstra. To je za monstera. Kámo, to je Mongoloko, vole. Já nevím, já už nemůžu si dát kámo energiťák, jak pak bude lítal večer tam. Jako já mám teprve druhý. To je prvo. Dal bych si jídlo úplně Já si dám nějaký. přesný dávku asi, ty vole, než pojedu. Ty vole, za kolik prodáš? Ty vole, zadarmo. Zadarmo, díky. Ne, tak pojď. Ahoj. Ahoj. Takže chybíme ještě takový 2,5 hodiny. On pojede asi přes hranice, takže doufám, že ho tam vyhmátnou. My vám to samozřejmě natočíme. Tam šprechí na ně anglicky. Hello, I have no beat, no beat. I was no speeding, no. Tak my vyrážáme, tak mizíme. Gasoline in my veins, be the fuel through my pain. Oh, as we rise from the flames. To? Kámo, už to netankuje? English? Tak. Do you have Ne, kámo, jak se... Tady nemůžeme do... Kámo, neříkej, že zavřeli, už se nedá tankovat, ne? Fill up. Fill up? Yes, diesel. Co to je za stojan? 8. 8? Jo, 8. Payment card? Nebo contactless? Když jsi dal kolik, vole? No to pak se strhne, ne, že jo? Max 200 euro, vole. 5000 ti vladej. Jde? Počkej, ale nemusím, kámo, to ne. Když nenatankuju to, tak chápeš? What? English? Is the Burger King open still or not? Oh, we don't know. No kámo, tak já doufám, že se mi nestrhne jakoby 5000, víš co? Ne, to ti vrátí, vole. Úplně zima, ne? Jako je. Já už si jdu vzít mikču. Stejně jdem do auta. Myslím, že si ji nemám rád. Of a lion, never say never. Cut like a diamond, shine under pressure. Oh, it's time to fire on up. Oh, it's time to fire on up. Pound on your chest like there's no tomorrow. Just play the game right, no one can follow. Takže jsme přijeli teďka do Amsterdamu. Je to tady úplně huge. Jo, no. My jsme v Liberty zvyklí na 2 pruhy maximum. A Maťák teď neví, kde je, když jich je tady Asi. 6. Hustý je to, no. Češi na výletě. Asi. Jako pro lidi, co tady bydlí, tak to je asi normální, že jo? Jo, no. Ale prostě nevím, tady to je oproti Praze hovno. Jako je to mnohem modernější, to vypadá. A silnice mnohem, no zrovna teďka jsme najeli nějaký hovno. To drnca. To je jediný s bílou SPZ-kou a ještě Asi. máme, vole, dvojkovou ovci rozpadlou, tak čekáme, kdy nás někdo zastaví. A vzhledem tomu, že máme naftový auto, tak my ani nemůžeme do okruhu A10, že jakoby Do ta centra. vnitřní část Amsterdamu. No jako můžeme, ale ne úplně až to, můžeme do kousek do Tamínsku můžeme. Že to není jako přímo to. Ale jakoby 130 euro může přijít. Nebo jako já doufám, že tam můžeme, tam kam si myslím. Dorazili jsme k tomu parkovacímu domu. Max day tarif per hour. Max day tarif je 35 euro, cože? Tak to vracíme. No, ty kámo, 5,50 za hodinu se posrali. Ale tak co to je, vole, ty cedule do píči. Říkej, že budeme muset jít toho Ubera brát. Jako asi jo, vole. Kámo, tak to je trošku fail. Ty vole. Mysleli jsme, jak lehký to bude, ale garáž úplně negarážuje, no. Kámo, já hlavně nevím, jestli jsme vůbec v té zóně, kde můžeme být. Tam je napsáno Euro 5, prostě. Právě. Jak se to jmenuje? Jako tady mají napsaný Open. A kámo, jak se s nimi chceš domluvit? Hello. No. How can I get into your garage? Garáž. Ale tam můžem, že jo? No, za 5 euro na hodinu, kámo. Hele. This parking garage is managed. Jo. Ne. There is no security, vehicles are parked. Stejně tam můžeme od 6 od rána, tady to vidíš teď. A jo. No asi budeme muset jít tam na to, no. Fakt jo. Kámo, tak co chceš dělat? My tady nemůžeme jakoby ani vůbec být, si myslím. Já si taky myslím. A tady ani nemůžeme být, to je prostě pro Euro 5. No takže kudy teď? Jdem to píknout. Wow. Wow, ty vole, jdem do křovíků, kurva, jsem mi dal ručku, kámo. Kámo, už kámo, chci domů. Počkej, co tam je napsaný? Co to je? Parko, automat, automato. Rovně. Tady nezaparkujeme asi zadarmo, ani za hovno. Ale kámo, ten Golf? No tam bude muset, no. No ne, to je na tu nabíječku, vole. Kámo, 2,90 na hodinu, no. No. Mám 3000, jo. Tak to ne. To nikdy. Klidně budu do 3 do rána tady jezdit. Jezo, ale už se nechci zítra starat. Ne, asi zítra už se s tím autem nechci srát, prostě jedem do Golfu. Jdem to zkusit, vole. Asi jako jo. Co se jako může stát? Kámo, nevím, přemýšlím, když jsme tady kámo v té zóně, stejně jezdíme, tak jestli to nehodíme prostě ke Karlovi ty věci. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kámo, stejně tady už Tak jezdíme. tam jedem, jeď ke Karlovi. Takže aby jsme vám řekli, co se stalo teďko, tadyhle bydlíme. My jsme nikde neviděli policajty, skoro nikdo tady nejezdil, tak jsme se rozhodli, že budeme naší dvojkovou ovci, která splňuje Euro 4 a vyjeli jsme do zóny A10.
Kterou potřebuješ Euro 5. Potřebuješ Euro 5. Od tohle roku. Co jsme zjistili poté, takže prej jsou všude kamery, které nás už naskenovaly. Teď jsme odvezli věci k tomu do Kámošovi. našeho ubytka, ke kámošovi. Doufáme, že jsme do té zóny nevyjeli víckrát a nevyjeli ven, protože jestli nám přijdou třeba 3 pokuty, jedna pokuta stojí 120 €, takže je možný, že my jsme s ní vyjeli, najeli a přijdou nám třeba 3 pokuty za 120 €. OK, takže tak po 2 hodinách hledání jsme našli tady místo. Snad by to mělo být zadarmo. Snad nás tady nevykradou auto. Snad nám nevykradou auto, ale nic Jako nic tam není, ale nepotřebujeme rozbitý okýnka, vole. Přesně tak. Hello. Hello, English. Can we have a question? Can we park there for free? Here is safe. Here is okay. If nobody comes, you don't have any problem. Illegal zone. Yes, but Yeah. if we go, the camera will. Pick you up and then they send you a. Oh. Okay. Yeah, don't go into the Amsterdam center. We already were there. Okay. So if 5 cameras took us, we have 5. Yes, 5. It means 5 different places. So 5. Okay. Oh. So we are fucked. And do you know what happens if we don't pay the bill? You shouldn't come here again. Takže teď jsme se nějak trošku uklidnili. Doufáme v to, že pokud ta přijde jenom jedna, když je víc, tak jsme v ripu. Mohli jsme vůbec klidný. Kámo, doufáme v to, že přijde jedna pokuta, tak jsme se mindsetli na to, že přijde jedna a jdeme si užívat dál náš trip. No ale furt, kámo, nám může přijít další. Do you know where is it? Which way? Can you use your phone, no? Hello. Can we have a question?